Tak zdarec u nového videa. Já zdravím všechny fanoušky, zdravím je i do Indie, zdravím je i do Anglie a zdravím je na Slovensko. A dneska mám speciální takový návrh. Budeme se věnovat jednomu zajímavému tématu, a to je grafitová pastička. Dělám si prdel, nebudeme. Mám tady za sebou vedle sebe krásku. Tady všude je to taky krásný. Momentálně je tady nějakých 35, 630, podívám se. Je tady nějakých 35 za mnou na tohle teploměru. Pak si ještě můžeme klidně ukázat, že vám nekecám. Ještě před chviličkou tady bylo 40, 41. Ačkoliv mám spuštěnou jednu klimatizaci, zavřený vrata, spuštěnou druhou klimatizaci, katastrofa. Ale jenom v rychlosti, dneska už je po 5. hodině. A než půjdu domů, tak jsem se právě zastavil tady u té krasotinky a vlastně jsem si řekl, že něco ještě nemám splněno, ale už jsem to začal malinko pochystávat vlastně bez toho, aniž bych dal první part. Takže tady je první part, podíváme se na to, mám tady takový dlouhodobější projekt. Video asi uvidí i pán, od kterého motorku, respektive skútr mám, takže i pro něj to bude docela záživný, o co vlastně přišel, nepřišel, takže jsem rád, že to takhle natáčím. Budu mít ještě vedle tohoto skútru jiný skútr na velký projekt, ale ten se dostane na řadu asi až v zimě, protože tam je to takový víc komplexnější, tam je to opravdu přes plasty, přes variátor, přes různé mechaniky, jo, tady taky, jo, ale je tam toho prostě zkrátka víc. Nicméně, 2 minuty už má začátek. Strašně děkuju za komentáře, za nějaký ty supporty, za nějaký ty srdíčka, palce, i negativní komentáře. I na ty negativní komentáře rád odpovím, já jsem konstruktivní a racionálně uvažující člověk, takže to, co řeknu ve videu v jeden okamžik, v další okamžik může být úplně jinak, protože to přehodnotím v hlavě, nebo se ukáže spojitost, kvůli který jsem to říkal, že ano. No nicméně, pro všechny úžasné mechaniky a i normální, řádný lidi, kteří nejsou mechanici, mám tady tohleto zajímavý video, jdeme se na to podívat, já si myslím, že se vám to bude hodně líbit. Je to teda rokem už trošičku mimo éru, ale i tak vás to bude zajímat. Takže jde na to. No a co jiného to může být, než naše milovaný, krásný PCX. Honda PCX z roku 2013 po totální škodě, respektive po docela špatně a hnusně vypadající nehodě, který tady čeká na celkovou renovaci. Je toho teda opravdu dost, co se bude dělat. A krom toho rámu, který se úplně vohnul na uchycení vlastně, no teď už tady dole, světlometu, ono už to tady tak visí, jo, ale má být tady takhle zhruba tady v těch prostorech, tak se vylámaly různé věci, jako uchycení na tu elektriku, tam jsou různý relátka, takže to se všechno odstrhalo a tak dále. Teď se tady toho moc nechci dotýkat, protože ten duct tape, tím jak je vedro, tak strašně pouští to lepidlo, to je úplně šílený, moc na to ani nechci šáhat. No, abyste viděli, že vám nekecám, tak kde to máme? Tady nějakých 35, teď už necelý v tuto chvilku, klimatizace jede jak blázen. Je to šílený tady v tom pracovat, už vůbec v tom nejde přemýšlet. No ale vy si takhle užijte ten krásný pohled na tu strašlivou zbořeninu. Já si teda u toho ještě tady takhle s dovolením loknu kafe, to ani vy nevidíte. To jsem si pochutnal v tom vedru, to vařící kafe, to je opravdu, to je eňoňuňo. Každopádně všichni ty doktoři přece říkají, že a ty výživoví poradci, že v takových parných dnech a takovýmhle hnusným počasí je dobrý vlastně pít to teplý neboli vlažný, že to tělo osvěží víc. No nicméně zpátky už ke hře. Máme tady tohle PCX, vy si můžete prohlídnout, já to nemůžu jakoby víc oddálit, což je škoda. Jedná se teda o PCX 150, takže větší válec než na 125. Tady si vezmu lampičku, abyste viděli, jak to bylo hnusný. Bylo to hnusný.
nerovnoměrný spalování, filtr zajebaný, můžeme si ukázat, takzvaný černoušek, jo, je tam ještě původní, vidíte, Honda ATR30 homologaciones, no jo, původní filtřík, něco k té motorce, je to podle mě nějakých 21 000, koupeno za 13 000 tuším od pána, teď si nejsem úplně jistý, dostanete takovýhle know-how ode mě, nicméně někomu se to může zdát hodně a někomu se to může zdát málo. Další nicméně, máme tady suchý motor, to teď neuvidíme, protože to si ukážeme v dalším díle, ale dneska se můžeme podívat na takový komplexnější naše řešení. Jak z toho vybruslit? Lampa, žárovky, samozřejmě plasty, tyhle ty prsíčka, pak tady máme ten předkolení plast, máme tady nějaký zavírání, který asi bude fungovat, nicméně předkolení plast, máme tady tenhle ten plast vlastně pod tím nášlapem, gumičky se budou nechávat, to nic. A co ještě? A máme tady blatníček na výměnu z toho, co nepřežil. Máme tady tohleto, já se musím takhle vytáhnout, vlastně ten plastík okolo těch budíků, tak ten máme taky objednaný, respektive už jsou tady nová lampa, světlomet, všechno originál prsíčka, originál díl okolo plastu a tak dále. Máme to všechno nakoupený, máme tady připravený pneumatiky, k tomu si taky ještě něco řekneme. K tomu si řekneme zhruba takto, že tyhle ty pneumatiky už jsou dávno za Zenitem, samozřejmě. Nejsou ještě úplně tak plastový, tak tvrdlý a tak dále, nicméně to budou ročníkově asi něco okolo 15, řekl bych. A našel jsem. A jak sami můžete vidět, tak to jsou původní pneumatiky dokonce. Takže nějaký čuně to vůbec nechtělo řešit a proto se ten pán s tímto skúterem rozmazal jak jarní včelka. Napálil to do svodidel, když chcelo. Samozřejmě se nemusíme bavit o tom, jestli to je kvůli pneumatikám, že ano. Je to úplně jenom kvůli těm pneumatikám. Takže asi tak. Takže krom toho všeho, pneumatiky, ve variátoru se ještě řekneme. Druhá pneumatika, samozřejmě budeme dělat páru. Máme vohnutý vidlice, ložisko v krku řízení, respektive tamhle někde, tamhle, úplně na padrť. Motorka se rozjede, startuje, všechno pohoda, ale udržet to kolo a to řízení v rovině absolutně nelidská věc. Je to fakt stěží a vůbec se to nechová jako skútr. Takže z těch větších věcí, co budeme dělat, tak krom těch plastů, všech vlastně od té půlky budeme dělat všechno dopředu, krom toho plexi, který přežilo, ale mně se teda vůbec nelíbí, takže to možná budu dávat do prdele a dám si tam prostě nějaký obyč plexi. Tak se bude dělat, včetně pneumatik, včetně brzd, kotouč je dobrý, včetně ložiska v krku řízení a pak plus takový ty dílčí věci. Motor je teda suchý, to si můžeme jenom tak jako ukázat takhle v náhledu rychle, co tam stejká, ale je to nějaká jenom tekutina, jo? Co tam prostě bylo, asi nějaký déšť nebo něco, nevím, co tam prostě kape, nicméně volej to není určitě, to už jsem sledoval. Takže ačkoliv se vám to nebude zdát a zase mi budou nějaký lidi psát chytrý komentáře, jak je to strašně nevýhodný a je to blbá koupě, tak sice mají pravdu, ale ne kvůli tomu, že je to plný voleje. Protože tam není volej žádný a není tam ani ta grafitová plastička, kurva, o nic. Budu se muset spokojit bez té grafitové plastičky. Tak, budeme dělat možná, budeme rozkládat ten karter a budeme vymontovávat převody, protože se mi zdá, že to ložisko i tak je trošku hlučnější,
Vy to teď samozřejmě úplně tolik neslyšíte, protože za mnou jede tady ta krásná potvora, která jede na 17 stupňů a i tak tady je 120. Ale nezdá se mi to úplně, takže možná se bude dělat i to, protože půjde kolo dolů, výfuk dolů, bude se přezouvat. A zkrátka bude se provádět nějaká menší synchronizace těch převodů. No a bohužel ani na ty převody nepoužiju bohužel grafitovou pastičku. Je to tak, nedá se nic dělat, budu si ji muset namazat asi na tělo, až se budu chtít opalovat. No, nicméně ten vakl na té spojkové řídelce je absolutně minimální. Kdybych to měl zabrat do záběru, tak je to tak 2 až 3 mm, spíš tak 2 mm, jo? Takže to se mi zdá jakoby ještě únosná věc. Klikovka suchá, rozpraskaný řemen, vylítaný prach z řemenu, takže to je taková klasika, hele, fouknu. Dívej se, jak to vylítlo, úplně nádherný a mám vyčištěnou, už nemusím nic dělat a okamžitě můžu sestavovat skutr. Ne, nic dělat si prdel, tak budeme dělat ještě vzducháček, to jsme si řekli, ten musím objednat, ten nemám. Budeme dělat svíci, to si můžeme ukázat tady. Myslím si, že je ještě taková docela pěkná, nicméně ta mezírka už tam je víc než únosná, teda méně než únosná. Prostě je to blbý, už to spalování není úplně tak ideální. Ale co cením, bylo na svíce keramický mazivo. To už dneska nedává skoro nikdo. Můžeme se shodnout na tom, že na tady tom skútru se dělal základní servis a to základní opravdu takhle malý základní servis. Dělal se olej, dělala se svíčka. Za 21 000 km podle mě to je jediné, co se tak dělalo. Dokonce tam chybí i ne brzdová kapalina, ale ta druhá kapalina a není to ani grafitová pastička. Vy víte, co myslím? Chladící kapalina, yes, zlatý budišťák. Získávám já. Os. No dobrý. Tak budeme dělat i variátor. No, variátor vypadá takhle. Řemínek zkrácený na šířce, popraskaný vně, uvnitř i vně, takže výměna. That's life. Spojku dělat nebudeme, protože pakny to z nějakého důvodu přežili docela dobrý. Vypadají zatím docela nesmrtelně, ale uvidíme. Ložisko ve spojce řve jako svině, to se bude muset vytáhnout, a nebo použiju jednu tuhletu krásnou spojčičku novou zánovní, která má na to 1800 km, takže spojčičku. Budeme možná vytahávat ložisko, nebo dáme rovnou celou novou spojku a ložisko vytáhneme, zrepasujeme a necháme si spojku náhradní celou. Spojkový zvon nespálený, jenom zašpiněný. Tak, a co jsem se divil, že vůbec nebyly vyjetý drážky na variátoru, minimální, opravdu jsou nějaký mikrometry, které jsou prostě jako vyjetá ta drážka. A z druhé strany už se tam dělá takový ten lehčí prstenec prostě, protože tomu někdo nakládal, tak prostě tam je vyjetá ta maximálka. Nicméně variátor asi bude v pohodě. To už zase by v tom byl za bambilion, takže variátor relativně v pohodě. Čep ve variátoru, můžeme si ukázat z druhé strany. Ani milimetr, takže úplně úžasný. Máme tam samozřejmě klasické válečky sitý, tam jsou nějaké originálky, tuším, že to budou, ani nevím, kolikátky to budou, podle mě, nechci se s tím moc srát, v tom 150 nevím, jaký jsou, upřímně, to budou nějaký 14,5, nevím, nebo 12,5, něco takového, nevím. Sídlačný talířek vypadá docela dobře, takhle vypadá zašpiněný zevnitř, nicméně vůbec není zrezlej, což znamená, že nemám ten dekl toho variátoru. Kde seš? Jo, lidi, je tady. Dekl jasně podle toho těsněníčka, který vůbec není vylámaný, zaoxidovaný ani nijak zničený, zdegradovaný, tak krásně je vidět, jak se tam nedostával ten zbytečný prach, ta špína, nějaký výpary a tak dál. A ten variátor zůstal víceméně v nějaký svý jako provozní správný teplotě, že se tam neudělala ta vlhkost a proto nám taky nezreznul tenhle ten přítlačák, který skoro vždycky je zrezlej.
Tady máme nějakou gumičku, to bude asi těsnění od toho blablabla, od toho variátoru, myslím, tady z té strany. Venku asi jo, tam si to sem, takhle, abych to nějak nepočoudil. Tady máme ložisko vnitřní variátoru, krásně pohyblivý, to, že je takhle zašpiněný, jasně, to je skoro vždycky. Takže takhle jsme si řekli tomu variátoru, kde budeme dělat opravdu kotel věcí, ale ne zas takový úplně svinstvo, jak jsem si myslel. Tady je opravdu nejdražší položka tadyhle z toho skutru, kde teď momentálně se s nákupní cenou pohybujeme někde okolo 28 tisíc, až spíš 30 bych řekl, protože ještě to má nějaký čas a platil jsem tam spoustu dopravy, takže jsme na nějakých 30, jo. Někomu se to samozřejmě může zdát absolutní nonsens, že prostě jako mám plasty, mám motorku tady v té fázi a už teď momentálně za 30. Ano, je to svinstvo. Nedělal jsem ložisko v kokořízení, nedělal jsem variátor, nedělal jsem ložisko v převodech, to ale asi dělat nebudu, na to si asi vysedu, protože to ložisko, protože to je zase rozložit celý karter a tak dále. Uvidíme, jak na tom budu časově. Takže plus minus to teď momentálně nevychází. Nicméně já jsem si to chtěl prostě koupit z toho důvodu, že to bude dobrý na video, že člověk uvidí tak nějak, jak to funguje v praxi po té totální škodě, jak se to asi pohybuje a tak dále. Nemám v tom ještě blatník, který teda je pekelně drahý tady v té bílé perleti na tady ten model. Díval jsem se, že taky něco okolo 3000, teda originální. To je naprostá šílenost. Jo, jasně, ty plasty vypadají krásně, tady konec konců to už máte vyčištěný. Tady už jsem to vyčistil. Nebej tady hlencí tečky, to mě teda pěkně vysírá. Možná si koupím ten panel celý, no to snad ne. Já mám úplně špinavou ruku. Ty vole, to se za to vyseru, opravdu. No dobrý, no. Takže kromě této tečky, tak ten zadek jako je relativně hezký, jak si můžete všimnout. Jdu i do detailu, že ta perleť opravdu, jo, takhle proti tomu světlu, není to moc poškrábaný, na to, že se to válelo, je to hezký, ten nápis je pěkný, ten nápis je naprosto úchvatný s tou červenou 150. Já jsem z toho teda úplně na měko. Tlumiče nejsou vychcaný, což musím jenom kvitovat. Ani jeden, ani druhý. Co je horší, je tenhle ten hnusně vyrezlej vejfuk. Já se tam teda, ale jo, dostanu se tam, něco uvidíte. Jo, to u toho kolínka, tamhle přímo to kolínko, je to vyrezlý teda úplně šíleně. Buď to budu muset udělat nějakou revitalizaci toho vejfuku, nebo se prostě sežene novej, ale uvidíme. No a co je teda taky velká bolest, tak to je tenhle ten úplně dojebaný plast pod tou nohou, pod tím nášlapem. No a tím, že vlastně to padlo hodně na tady tu stranu, tak to zbrousilo tady i stupačku, která teda opravdu za tu taky chtějí asi 800. A tadyhle se tam samozřejmě úplně poničil vlastně ten držák té šlapky, ale ono je to jeden plast, tadyhle ten, jo. Takže ještě koupit ten plast, ale to se mi teda jako opravdu nechce. Co možná, tak jako dám tohleto ještě do prdele, protože tohleto je jako nějaký sviňák, ty vole, zbastlil, ty vole, že se mi chce zblejt, vole, z něj. To je úplně popraskaný, vole, svařený, ty vole, svařovaný, vole, jak kdyby to ty pičo, vole, dělal někdo, vole, nějakým, vole, Mongolsko na koleni. No to je úplně strašný, ty vole, to asi dám do hajzlu. Protože tadyhle to nejde ruku v ruce s tou krásnou pedletí, jo. A co jsem ještě vám chtěl ukázat, tak je tohleto super světlo, který teda, ačkoliv je po totálce, tak to teda vypadá naprosto famózně. Nevím, jakou má homologaci, jestli to je originál, ta E11, nicméně je to hezký. Je to opravdu až nějaký podivný. Koukám se, že E11 je tady a E11 je tady, takže to asi bude jako set a bude to opravdu asi možná originál. Nicméně, jestli to takhle vydrželo od originálu, tak teda jako klobouk dolů. Tady je ještě ta originální látka Honda, ta už tam taky většinou není, že je sloupnutá. No a co teda jako vada veliká tohohle skútru je tohleto odporný křeslo, který jako, ty vole, měkký, tam budeš mít, vole, skoulí, vole, budeš mít drcený kaštany, ty vole. Takže to je jako teda úplně na hovno. Nechám si to tady mýho, vole, toho čalouníka, mistra, ty vole, Tomáše Navrátila, který má krásný čalounictví, ty vole, na Michelský, tak k němu všichni koukejte padat, vole. Dobrý, hele, to křeslo, to je opravdu bída. Není potrhaný, není nějak jako zašlý, zdegradovaný, ani opravdu nevím, jestli má vnitř plíseň, já bych to otevřel, ale já jako nemám klíčky.
Člověče, já ty klíčky už nemůžu 3 dny najít, no, takže možná dělám skútr, ty vole, který bude k hovnu. Ale to je jedno, to se taky počítá, aspoň budu mít tu práci a tohleto. Tady s tím bude velký problém, protože jak si můžeš všimnout, tak nevím, jestli si teda můžeš všimnout, vevnitř je to upálený úplně, posunutý opravdu, tadyhle máš tenhle, ještě jsem se tam nalepil těma chlupama, no to je bolest. Tadyhle se normálně se vyosil o nějaký 2 cm, jako jo, ono to nejde vidět, ale opravdu to jsou 2 cm. Čili ten bodec tadyhle, který je z toho tvrzeného plastu, vůbec nelícuje tadyhle s tím rámečkem, jo. To je úplně na hovno, to vůbec nevím, jak to udělám. No, takže takhle asi vidíte, že to bude zábava. Některý díly zachovaný, některý samozřejmě úplně na hovno. Jo, ještě jsem vám neukázal ten spodní plast, té nášlapnice. Jinak ten airbox docela taky přežil, na to, že to padlo, tak to je docela v pohodě. Ale tak to zrovna by nebyla drahá položka. Tady máme ten kondenzát toho voleje, není to nic moc, ale to, protože to někdo se na to vysral taky s tou svíčkou, tak to prostě bídně spalovalo. Já se to musím přechytnout a my se můžeme podívat tady na ten plast, který je dorasený akorát tady takovéhle, jakože. Ale není nikde vylámaný, mám myslím, že jenom jedno oko vylomený. Jo, tady hned mám vylomený jedno to očko, tím myslím tohleto. No, ale jako upřímně já si to kupovat nebudu, no, protože, počkej, já si to tady položím, takhle to vypadá. Já když to schválně takhle trošku, tak se můžeš podívat, že ta bílá prostě malinko tím, jak je v hajzlu, tak to samozřejmě zabíjí. Ten celkový jako vím, ale pořád je to plast, který je takhle dole a víceméně nejde vidět, takže tohleto, tadyhle ten kus, i tady s tím kusem asi nechám, ale můžu ti to dát na srovnání, nebo můžu vám to dát na srovnání tadyhle s tím mongolským expertem, který si na to za to nechal zaplatit, že i ta bílá poškrábaná, zrasená, vole, dohudrovaná je daleko lepší, hezčí, než tady ten bastl, ty vole. To zase někdo, vole, chtěl vydělat, vole, a namastil si kapsu, ty vole, na nějakým nevinným člověku. No to je jedno. To je jedno. Už čertovém. Takže závěrem u toho prvního videa musím říct, že vlastně jako se mi to asi těžce nevyplatí, protože jako mým selským nějakým propočtem a tedy se teď pohybujeme někde na nějakých 37 až 40 tisících. No a to si ale můžu říct, nebo si to můžeme říct na rovinu, to je bez ložiska v řízení, bez veškeré práce, bez shánění dílů, bez toho ložiska v tom karteru, v těch převodech, bez páček, bez zrcátek, které jsou teda mimochodem taky vytřískaný podle mě. Ne, nejsou, to jsem si spletl jinou motorkou. No tak tady jsou hezký, ale jsou zrezlý, no, tak já nevím, jestli to stojí za něco, nebo to stojí za starý hovno. Já nevím, no. Já nevím, hele, je to teda, bude to práce, že mi opravdu z toho praskne samozřejmě cévka, no. Takže, jo, nějakým tím selským propočtem to vychází na nějakých prostě 40, no, 40 možná, ze vším tak to bude 45, no. Takže to je vlastně, jak kdyby jsem si šel na net a koupil si prostě tohleto PCXo v top stavu, no. Nicméně, když bych ho chtěl jako udělat a dál ho posunout a prostě jakoby vyvařit, tak nevyvařím vůbec nic, vyvařím možná takové sebe, vole, v těch sračkách všech a prodám to nějakýmu, vole, chytrolínovi, ty vole, co dostane, vole, úplně perfektně udělanou motorku, vole, a já na tom, vole, vyvařím, vole, akorát tak, vole, nějaký sračky, vole, do hlavy si, protože, vole, prodám absolutně, vole, krásnou motorku v top stavu nějakýmu šaškovi, vole, co jí, vole, stejně pošle, vole, někam, vole, do nějakýho, vole, tam nějaký škarpy, vole, takže asi tak, ještě s novýma plastama a ze vším originálním. Takže to vypadá, že tu stopadinu si nechám a budu na ní, ty vole, jezdit, driftovat, vole, dávat, vole, výlí, dávat, vole, možná s ní budu i do rybníka, vole, jezdit, vole, protože z toho dělám, vole, hydroplán, ještě nevím, vole, uvidíme, co se s tím stane, vole. Takže tohle je první část tadyhle z toho super videa. Já jsem hodně zanedbával tady tu stranu, ale já vám ji ani nechci ukazovat, jak je úplně domrdomaná, hnusná. Takže trošku se za to stydím, že jsem tohle koupil za 13 000, ale bohužel realita je taková, že jsem trošku debil, takže takže bohužel, no. Jo, takže těšte se na další díl toho super trooper videa.
dávejte mi lajky, komentáře, hejty ty vole, posílejte donaty, šeky, já nevím co všechno, směnky klidně, posílejte mi, já i auta bych klidně auta přijímám taky, ale hlavně se objednávajte na servis, nejsem úplně nímant, co to dělá někde za nějaký nesmyslný peníze. Takže jo, mějte se fanfárově a u dalšího videa, kdy už budou tyhle ty plasty všechny zdemontovaný, se uvidíme. Čus, lajky, odběr a palce nahoru. Nazdar.